A kde jsou? Dole u benzínky. Jo, to slyším. Má raka. No, je krásný začátek dílu. Slyšíš? Jo. Ale má raka nebo něco. Myslím, že rak. Pomoc! Jsem ale hej, to je debil, on běží v tou pušku, aby jste to vyvrcoval. Jak ve Walking Dead beru kůžu, vole. Kurva, ale když měl náboje zmrdí, vole. Tak teď potřeboval najít šipky, ty já jdu za tebou. Kurva, pomoc! Ve Walking Dead to Daryl, ty já. No, těžký dýpek. Speciál s pajuchou, vole, začíná blbě, vole. To začíná blbě, vole, to bude celý, vole. Tak trochu. A to je teprve začátek. Jako když si to poskládáš, tak jak máš. Je to teprve začátek. To, co teprve přijde, to bude ještě horší. Já vás teda zdravím, ale on nás potom oficiálně přivítá. Pozor. Tak jdu do školy. To tady je maskáčovka, ty ne? Nebo ne? Ne, není. Vy auto tobě nebo ne? Aspoň dva. Nějaký náboje. Aspoň dva. Mě se pede venky, mi tam dají pohlavně co nějaký jedy. Jsme asi lachtani, nebo mroži. My jsme lachtani, oni jsou mroži. Tak no tak ty mě dáš karabinu, nabiju tam jeden náboj, asi mu to. Dobře, jo. Dáme skvěřko. Mě jsou toho železného mostu, jak kdyby za tou benzínku. Já že myslíš benzínku směr Balotá, ne? Tady tu. A navíc říkám, já jsem mírně tady ztratil pojem o směr. Ty mě museli vidět na těch stců nebo ne? Tělo. Jo, nebo. Pohoda je hoda, ale já jsem někde sebral náboje, nevidím je. Náboje do čeho? Jeden bubínek. Odkud jdeš? Ze spoda, jak kdyby. Ze spoda od rybníku zhruba. To je PLZ. Já nemám náboje, vole, kdybych se dal náboje. Do SKSA, nová. Nedám, vole. Nebo, on ani neví, co to, to střílá. Jo. Třeba, jo, v pohodě. Aha. Jo, mírně nad náma, tam si běžte. Otázka, kde je ten druhý, oni totiž běhali jak dementi, tak já se bojím, že někde ten jeden zůstane sám. To je jenom ono to za není takhle. No asi. A už bychom neměli sprintovat, spíš jdem pomalu, aby jsme to vydýchali. Takže mě neviděli dementi. Byl tady někde. Možná vpravo, nevím. Jo, vidím ho, myslím, že jo, tady dolů, vpravo, to přišlo. Jo, je tam zombík. Tam byl zakeřen. Je tam zombík, tam jde. Jo, se vidím ho. Já tam nic nevidím. Takže to jeden z nich o mě přišel, že měl jeden něco do červena. Jdeme na sídliště? Nevím, tady někde jsem to. Tady byly blázni, ne? Tady byly asi blázni, ne? Bych zkusil i tady dolů, tak to spíš. Tak můžeme zkusit vystřelit mi poplašnu jednu. To by měla v teorezi to nějaký hledat. Dva a dva respektive. Jo, před náma tady. Říkám. Tam vlevo, tak to jak čumím teď.
Nevidím, ale je to tam za tímto panelákem. Zatím nejvíc na levo, co je teď před nama. Ti řeknu, nahned. Rak? Uc. Pistol jsem neslyšel, já jsem slyšel raka. Ale... Na paneláku, ne? Na paneláku to bylo, ale jsem neslyšel. Takže dole. Jo, tam naběhnem nahned. Já vidím je, bacha, jsou bacha v rece. A napravo od tebe si je to... To už je po tobě. Jsi dead. Není? Tam bylo po mně. Oni jsou dole, jak je, úplně tady jsou ty tři paneláky, když se, no, vedle tebe napravo ne. Jeden a pak ještě jeden napravo. A zatím jsem je viděl, jo, jsou tam, co tam vidím ho. Vidím ho. A to vezmu od sebe. Ještě neudržuji. Já vidím je oba. Mě tam dají pičoviny, nejde u těch aut, ne? Jo, přímo pod, na tom parkovišti, co to s tím panelákem. To střílej to tak demenky, to bylo mi náboje. Zombíci. Že? Po zombíkoch. Já nevidím. Tě nevidím taky. Já už jsem tam na jejich úrovni na tom parkovišti, ale nevidím je. My jsme na tom parkovišti. Nejsem, já jsem furt za tím panelákem. Jo, hej, to nevím, oni... Jak kdybyš mě přišli, já zkusím tady. Jo, vidím je. Kde? Jsou pod svahem, jak kdyby pod tím parkovištěm. Máme jen čistou. Ne, dva jsou tam, vole. Kde? Už já jsem tady taky. Jo, vidím je. Přímo. Můžu střílet. Střílej. Ne, počkej. Vydrž. Míří jeden. Vydrž. Můžeš. Down. Ty jsi zabil jednoho? Jo. Já zabil toho druhýho, vole. Paneláky, když se, no, to je vedle tebe napravo jeden a pak ještě jeden napravo. A zatím jsem je viděl, jo, jsou tam vzadu. Já to vezmu odsaď takhle. Ale ještě neudeřujem. Já vidím je oba. Oni tam dělají pičoviny někde u těch aut, ne, jsou. Jo, přímo pod, na tom parkovišti, co jsem tam dělal. No. Už střílej furt, tak dementi. Bylo mi náboje, až pojď hýzat, že střílej. To jsem díko. Já nevidím. To nevidím taky. Já už jsem dole, ale na jejich úrovni na tom parkovišti, ale... Jdeme. Jsou na tom parkovišti? Nejsem, já jsem vůbec za tím panoval. Oni? Jo, hej, to nevím, oni... Jak kdybyš mě přišla, zkusím tady. Nevidím je. Říkaj mi, že nám drhnou, vole. Jsme tady viděli, jak jste hejbali, vole. Vidíš? Tam vzadu lesa. Jo, vidím je. Kde? Jsou pod svahem, jak kdyby pod tím parkovištěm. Máme jsem já. Čistou. Ne, dva jsou tam, vole. Kde? Dobře, já jsem tady taky. Jo, vidíme, kurva. Vidíme. Možná jsou přede mnou. Střílej. Ne, počkej. Drž. Míří je. Vydrž. Můžeš. Down. Jsi zabil jednoho? Jo. A zabil toho druhýho, vole. Brze. Oba jedu ze svou. Oh my fucking god, you are such a fucking noobs. Oh my fucking god. How do you like it when I've got a gun, motherfuckers? Ah, dobrý, vystačilo. Ježiš, to jsou čuráci, vole. To byli oni, vole. Přesně to byli oni, vole. Ty vole, kolik zrád na tom měl. Ty píče, vole. Dobře, ty vole, ježiš, to bylo úplně skvělý. Dobrý, konec, vole, tak to byl díl s Pavlem, čau. Takže. Já vím vás v dnešního dílu. Opožděně zdravíš, protože já jsem to až teďka, takže jakoby teď až oficiální začátek dílu, že tě do toho skáču. Ale můžeš pokračovat, ty bakca. No tak počkej, tak kdy můžu mluvit teda už? No už můžeš mluvit, já to jako, to jsem jenom tě do toho skáču. No dobré. Takže zdravím do dnešního dílu. A chtěl bych vám říct, ti, kdo si s náma chcete zahrát, tak
píšete na YouTube pod video, jestli tam chcete zahrát a ptáte se na Steam, buď píšte Johnovi na Steam, ale John, anebo na můj, 520 Pavel. A když vidíte, že my na Steamu hrajeme třeba to DayZ, tak nám napište a nebojte se toho, protože my vás chránit nebudeme. Vy si s náma chcete zahrát, ne my s váma, takže já si tak všechno, co bych vám chtěl říct. Ať se vám líbí dnešní díl. A ještě kdybys chtěl, tak já jsem chtěl třeba Kubovi, ale on Kuba moc nechtěl mluvit, tak kdybys chtěl něco říct, jako, tak jako třeba, jak jsme se potkali, nebo víš, jako by něco takového romantického z té historie, no a i to nemusí být romantický, ale tak jako třeba, no, jako by, že bys to tak shrnul ty díly, já nevím už od jakého dílu s náma hraješ, musím mít respekt. To už je hodně dlouho. Tady to už bude dva díly. Od 145. 145? A jaký měsíc to je? Ty pamatuješ si, kdy to zhruba bylo? Měsíc? Únor? Březen? Tak nějak. 2010 bylo. To ani nevím, co bych tam zhrnul, ty vole. Ne, tak jako jenom... To třeba ještě dovymyslím. Ještě dovymyslíš, mám to. Tak jo, tak končuji a jdeme na to, vole. Jdeme, tak ještě, tak jdeme konečně někoho zabít, vole. Takže my jsme to v podstatě splnili s Pavlem, takže teď už, jako tak, běh, teď už budeme jenom běhat. Scéna je na plánovaném místě, ale... Teďka to střihneme nám troše, vole, ten zbytek toho dílu, vole. Ty seš vidět asi, ty ve, podle mě tak na 3 kilometry, vole, musíme ti se na něj úplně, to je strašný. Ty pár, jsi utek z nějaký, vole, já nevím. Z těch bulvák. Někde do základky, ty vole, nevíš, chodí, vole, v těch chemických těch. To je tyči, vole. To je, vole, ty ve, půjdeš, vole, kilometr přede mnou, vole. Já ti dám ještě tu helmu bílou, vole. Pojď, vole, lepší, vole. No. Je, lagy. Já jsem si helmu. Kosmonaut, vole, bílej. Ty piče, někdo s helmou. Co? Zelektrizuje tady, čum, čum, čum. Jo. Jo, ty víš. Počkej. Tohle helma je nevadil. Počkej, vole. Skoro. Počkej. Dobrý, vole, tak co kecali, hele. To přestřelím. Přerušíme to a jdem to zkusit v reálu, vole. No. Takhle jsem to viděl, vole, u Prahy. No. Tak spolně. Nic. Skoro. Skem, ty to bych ti uměl, vole, mrtvej. Ty vole, bombu do břicha. To si zasloužilo, vole. A to břicha, vole, vystačený, jo. Já vidím. Dělej, to musíme jít na něj, protože on se volkne. Beru karabinu. Kde je? U toho helikrešu. Vidím ho, natočím toho, vydrž. To hlavně ho, to tam musíme... Potřebuji vydýchat, vidím ho. Teď ho nevidím, mám tam cash, dýchám. On půjde pak někam zabíhat. No právě. Jak já se zatím vydýchám. Tam prochází pomalinku. Vidím ho. Si to zasloužil, vole, zmrtel je vnitř. Má AK-74, vidím. On je vevnitř. Vidím ho. A dýchám. Ještě furt. Jde ven, jde ven, jde ven. Vidím. Běží doleva. Přijdem. Dostal to? Trefil. Dostal druhou, podle mě. Nabijám. Tam zatím u těch kažů, jo, macha. Vidím ho. Já mu půjdu dozad. Jde ke mně směrem. Já jdu za ním, běžím. Běž, běž. Až se dostaví, tak já se jim snad. Nevidím ho, nevidím ho. Dost teď dostal, ty vole, dobře, do nohy. Já jsem to, jak to nakoupil. Jo, vidím to. Taky jdu blíž. No bacha, jo, dneska mě sejme, podle mě. Teďka je v keři, vole. Já vidím ho. Je v keři, vole, tady přede mnou, jestli vidíš mě. Je přede mnou. Já vidím ho. Já běží dál, běží, běží dál. Ty vole. To se tři lidi na serveru a my zase někoho potkáme, vole. To je v kundě, vole, psí. Tak
Kam je kolem poběží až? Že musí krvácet tohle podle mě. Vidíš ho? Jo, u toho žlutého, to je jedno, toho spodního. To hlavně os, on to tam musíme hovat. Vidím ho, teď ho vidím. Aha, je u předku. On půjde pak někam. On se půjde odlognout, no. On právě. Takže až bude odbíhat. Jo. Tam prochází pomalinko teďka, ale ty vole. My si to zasloužil, vole, zmrtel je vevnitř. On je vevnitř. Vidím ho. A je díkže. Ještě furt. Jde ven, jde ven. Běží doleva. Dostal to? Jo. Dostal druhou, podle mě. Nabíjá. Je tam zatím u těch keřů, jo, bacha. Půjdu dozad. Jde ke mně. Já jdu za ním, běžím. Takže on až se zastaví, tak já se jmu snad. A vidím ho. Dostej tě dostal, tyvo, dobře do nohy. Já jsem tak to nakoupil. Půj, jako proti slunci, vole, ještě to mám. Teď ho nevidím, kurva. Dáme, běží. Taky by. Bacha, jo, on teďka mě sejme, podle mě. Teďka je v keři, vole, nevidím ho. Je v keři, vole, tady přede mnou, jestli vidíš mě. Já vidím. Přede mnou v keři. Jo, běží dál, běží, no. To se tři lidi na serveru a my zase někoho potkáme, vole. To je v kundě, vole, psí. Vidíš ho? Já ho nevidím. Tak nevím, jestli si to ty asi... Jo, tam běžím furt za ním, no, jako nevím co, jako jestli máká, jsem za čtyřek nechal, proč se neotočí a neskrpí mě, jako. Opravdě. Tady musí krvácet tu element. Pojď zkus ho doběhnout, teď nejsiš tak hodně za náma. No. Říká jsem hned za tebou, no. Jo. Garáž, jak kdyby. Garáž je v tom žlutým. Je tam ta sláma. Je v tom žlutým. Okay. To nevidím. Já běží dál, běží. Na pustošku? Doleva, nebo? Jo, na pustošku. Jakože nahoru doleva. Ne, pod pustoškou. Ale kdyby směr most pod výborem. Ne, pod pustošku, jako kdyby. Prostě je pod ní, ale tam je takový lesík a on je pod ní. Jo, vidím. Já běžím furt za ním, jako nevím co, jako jestli má káře, mi se za čtyřek nechápu, proč se neotočí a neskává. Já jsem nechal čtyřku, ne? Vypravně. A jo, musí krvácet tu element. Ty jo. Pojď zkus ho doběhnout, teď nejsiš tak hodně za náma. Jo. Říká jsem hned za tomu. Ty se zastavil podle mě, ty vole, teď mi se jmenoval. Ne, nezastavil. Tady byl. Já, ty vole. No, běhnu ze strany možná. On běží nějak divně, ty vole, tak. Jdeš zprava nebo zleva? No, není zprava, on běží jako kradu zleva. Jsem jakoby za ním hodně blízko, ale... Tohle běží. Tohle se mě skoneš. Tohle se dělá, ale... Teď je na silnici, přebíhá silnici. Nepřeběh, ale v keři. Nepřeběh silnici, je v keři. Tak kdyby furt ale jak je tam to stromoření. I'm sorry bro, bye bye. Vidím ho, ale dýchám. Jsem ho zabil. Jo. A řekl jsem mu, že jsem sorry, vole. I'm sorry. Ty vole, šter, no. Ty pičo, vole, ten toho má, vole. O kurva. No veď mě, já jsem u té cesty. Ne, vole, utek Pavle, vole, utek, vole. Ty vole, ten toho má, to je debil. Proč se neotočil a nezabil mě? Tak tomu nerozumím. Jo, tady ten cash, já jsem já že přes cestu. Že přeběhl, jako říkal jsi. Počkej, musím ho ještě vybrat, vole, dopojistit. Vole. Jsem mu říkal, že jsem no, sorry. Dopojistím. No, dopojistím. Ne, teďka ne. To už. To bylo dobrý. Jsem
kurva. Lak? Ne, dal jsem mu headu. Okej. Okay. Ty vole, návrý, ale tak... Dropek, se, ty asi končíme, ne vole. To se ty vole, proč mi hrajem vždycky na plných serverech, to bych napravil, ty vole. Dobrý oko, já jsem ho neviděl, popravdě, nejdřív. Dobrý, jak si bereš téra, no. Tak mi děkujeme tady neznámým týpkovi. Ještě jsem si vyměnil zaměřovat za svůj, ale to je dobrý, Pavle. Dobrý, tak takhle se to, hraje, no. Vem si jeho kalhoty, prosím tě, hlavně. To je debil, ale jako, ale to je mi líto, no, ale jako ty, když já běžím 10 metrů za ním. Střelba. Nebo co to bylo? Slyšel jsem. Tak devítku. Co? Tak z devítky, no. Tady se nikdo nemůže bejt, ty vole. Ty vole, tak to je mi, to jsem sorry, no. No. Nemůžu čeknout půl svého hajzlu. Už konečně. Klopojme už. Ne. Fů, já nevím, kde mě zmizel batoh. Co? Někam zmizel batoh, fuj. Tady já se s tím nemůžu. Před ním. No, já ho nevidím. Jo, vyhaž věci z toho to žrádlo. Každopádně, když je ten speciální díl, Pavle. Hmm. Tak bychom si mohli, vole, udělat hostinu, vole. Už ho vybral? Jo. Okay. Co to říkal? Ježiš. Co si rád dělat? Tak když je ten speciál. Mám kaštana, nevím na co má být pod ty vole, kaštana zahodí. Ale vem ho, já nemám místo, vem tak sobě ty stojky. Děláme si hostinu. Dar. Ne, ne. Haka, haka jim. Haka jim, pojď ke mně. No tak dobrý, jo. Tak teď už vole, končím rogu a nebudu hrát easy, vole. Čo, vole, máš nějaký nůž nebo něco? Hej, ty jsi ho tam zahodoval, viď? No já ho mám, ale jako jestli ho můžu hodit, tak nic. Nemám. Nemusí, jo. Počkej, já jsem ho přeběhl. Ty vole, o můj bože. Ty vole, to takhle dvakrát kliknu a mě zkoliko nenadával, vole. Že přetahuju věci na jinvu. Ty vole. O můj bože. A toho kaštana máš, ne? Kaštana tady, vole. Ty vole, nazdar, vole. Tak jo, jdeme do války. Jo, na bundu, na bundu. Bundu. Vole. Co? Bundu. Dík. Já ti říkám, že teďka nějak trapně chcípnem, protože takovýhle štěstí už nebudeme mít, ty vole. Dál. Nebo budeme mít štěstí. Ještě. Ještě na posled. Jestli jo, vole, tak. To je, to je, vole. To jsi natočil to aspoň, že to říkáš to s tím štěstím. Ty vole, nefodnu tam. Já jsem ještě nevypnul, vole, kým z toho, vole. Musím to do videa. Hele, kráva, tak to je štěstí. Ne, tady bývá vždycky kráva. Ne, to je a nebude štěstí. Jedna. Heu. Hele, ona si lehla. Je, chudák. Mám ji zabíjet? Potřebujeme ji zabíjet. Jo, krávo. Kus. Hele. Mm. Cílej, vole, chudák. Chudák, krávo. Ještě ke všem budu zabavit. Ty vole, chudák. Zabila to tebe, vole. Co seš, vole? Zomba. Zombík. Bylo dobře, jsi tam provalknul, tebe. I'm sorry, Kali, no, prosím, jsi bíč. Ty snipery, které bych... Tak my teďka půjdeme na plný server s Pavlem a teďka už předpokládám, že naše štěstí tam, bude končit, takže jdeme na to. Na půl točení radši. Se dům, třeba teď? Takhle dva. A vy tam už ale krše lidi chodili. Tady budeme se tam podívat. Hlavně na tom prázdném. Co? Hlavně na prázdném. No, takže na prázdném prostě... je to víc pravděpodobně než tady. Právě. Já jsem tam nabíhal jako lachtan těžký. No, vůbec se to nenabezlo. Těžký mrož. To jsme měli ale opravdu štěstí, protože to bylo tam, nebo on jsme měl spíš. Nejsi to krávě, je tu zombik. Ne, je tu aj kráva. Předpokládám, že to schytám tady v hlavě. Vresník, ty vole, takový říp, ty vole, odset.
Ty ho vidíš? A jo. Hodně brdy, ale vidím. Bez těch stromů, že? Vypadá to jak řip. Už prosím. Co víš? Tak teď bych to vzal přes město tak nějak. Jako třeba pokud byl nějaké baráky dvoupatrové, kde vidíš, jak kdyby nás půjde k města. Budem dělat to, co si přeješ. Ne, tak kde jsi? Na tebou, na pravou. Moja pravá jakože... Já vidím tě. Já vidím. Kdyby ses tam nepohnul, tak bych tě neviděl. Tak vole, jsem John, kurva, ne? Jdeš? Pojď. Co tam je? Já bych si nějakou pustil, ale jsem vlastně celý to. Pak to zahodím, to vole. Pustím na někoho, vole, těch dalších 6 zásob. Zombik tady doleva, na žlutý barák. Jsme akční, ty vole, jak hovno v průjezdu. Dveře, kde jsi? Jo? Co je supermat. Supermat maketu. Maketu. Já nechci přeskakovat ten... Tak to chce obsadit tady zelený barák, tak ho obsadíme. Ten tady těžký kače. Teď tam vole 10 lidí v baráku. Tak kdyby tady někdo byl, by se fakt pochcel, tyhle. Tady ty ve nikdo nebude, vole, pochop to. Vydrž. Nebude. Vydrž. Hej, tady pokempíme. Já jsem čekal na tebe. Hej, pokempíme, bo. Tak, ty, já bych tam nesplynul, ty tam splyneš. Splynuješ. Ty vole, aha. No, no. Tohle server není úplně OK, asi změníme server. OK. Zásobník nějaký, od portera? Jo. To laguje, tak my zkusíme ještě rok na jiný server, nebo už teda, tyhle, o zábavu tady v tom díle není nouze, takže. Ale ještě nevím, zkusíme. Proč furt běhám ty nalepený na tobě, porku. Jdem? Obejdem to takto zleva, tož. Do toho výboru nechce. Jo. Takže lok, jo? Mhm. Připadá ti, že tam je hovno? Připadá mě, že tam je hovno. Okay. Říká Pavel. Nabíjáš to. Jsme po úspěšném relogu a jdeme na to. Na výboru. Tak ne, na výbor? Na příbor? Tady k TV3, co by se šopil s tobě. Nehdá umřel u vrátnice, vole. Neříkej. To bylo pěkně trapné. Já přímo před ním. Tady umřel Mejkal, vole. Nektal. Nektal, ale umřel. Tady obcházím. Tady nebude umřu, vole. Není tu ve... Jo, je tu ve Česka. A už se rozednívá, tak zapadí někam. A je pohnutá, taká nebývá. Jdeme. Takže my jdeme do Lopaty, protože tady se nic neděje, v Lopaty jsme měli pěknou akci onehda a pak zpátky do Pustošky a budeme ukončovat ten ostatní díl. To je prostě normálně, tady slyšel jsem toho výboru a tak. Končíme tenhle ani speciál s Pavlem, dojel, který je hrozně ukecaný, ale nevadí, máme ho rádi. A teď tu vardet. Dlouhý době byl nějaký pořádný hlut vrtovníčku, vole. No ty beru. Půjdu serveru, vole. Štěr, je damage, vole. No a? Vyče tady. Au, dostal jsem. Ty pičo, vole. Ty vole, jsem se lek. Nevíš odkaď? Nevím, ze zadu. Jakože zprava. Ty pičo, vole. Jakože zprava odkaď, vole. Jakože když čumíš na lopatinu, tak jsi dozad. Ne.
to má hraje kvade, byl to budeš toho druhého kopce někde. Kličkuju, ale to bylo zálky jak svině. Ne, je to blízko. Nevidím, neslyším, jo, slyším. Winchestra. Mhm. A jdu za tady tu. Za tu dolů je tu taká dřevěná stubila. A to se taky dostalo. Vážně, to takový nám noce rozhodnil totiž. Právě. Zrovna jsem to čekal, ale. Nevím vůbec odkud to je, podle mě to je ze středu někde. Tam jako by to bych... Zprava, mírně. No. Fuh, počkej. Odkud, zkusím kuknout z toho daleko. A bude ten retard mám, jo? Kus to. Ale vůbec jako nikoho nikde ne... Ty pič. No teď jak jdeš, tak zpravo někde. Káhoze takové to budu obíhat tady. Já jsem zlomí nohy, jak jsem dead. Ale fakt tam nic nevidím, bohužel. Počkej, já jdu tady za šutry. No chodit to nedostaneš, vole. Tu lehnu. Vůbec nevím, čo jak je ten, jak je ten kopec? Ne, jak ten... je garáž na jeleni? No, no. Tam někde. Jo? Myslíš? Na 90%. Jsem to slyšel, Winchestra. To je jeden, jenom jeden, ale ano. Jenom jeden střelec. Já ho začnu obíhat. Hodně zleva to oběhnu. To zkus oběhnu, já budu poslouchat a když to ti ho naspotím. Už mě nevidí, ale podle mě to mě nepálí. Já něco vidím, nějakou texturu stromu, já si tady čupnu. Barvně je to, ale tak viděl si tři dní tečky. Vole. Ale moje prsty. Nechci moc naběhnout do pušky, ale fakt ho nevidím. Tohle. To není. Tak já to musím risknout, to napití na tady za stromem. Ale... No, já tu nebudu čopět a jdu taky teda nalevo, že tam uvrhním. Takže co, a co, jako k čemu jsou platný, když tu budu čopět, tak jdem. Musím, jestli bude střílet nebo ne. Ale zprava to bylo 100% pravá strana. Nebo z jeřábu, vole, to mohlo být tam. A nebo tam od jeřábu, jak jsou tam ty stromy. Červené spodní, ale nejdřív bych to vzal jakože dozadu k to, té garáži na jeleny. Jo. Já nevím, kde jsi. Hodně doleva jsem šel. Já ti řeknu, ještě uvidím. Teď za... Tak my zkusíme týpečka oběhnout. Jdeme do kopce na vejlet. Můžete vidět, jsme pořád na plném serveru. My ho oběhneme, týpka, týpka. Tak byl snad s náma. Někde od té garáže asi. Teoreticky já jsem stál, tyjo. Mně přišlo, že jsem dostal přímo my arm is pain, ale neřeším. Já taky, ale jako není zlomená, jenom pain. Pohol. Tady vyběhneme na kopec a zhlídneme do kopce, musíme mít převahu výšku. Rozstřílíme, ale snad. Bude mít teda štěstí trošku. Byl jeden určitě podle těch výstřelů, máme si ten druhý se držel jakoby. Už jsme nad garáží na jeleny, takže tady někde by měl být náš střelec. Já zkusím podívat na, to, na ten jeřáv, ale těžko říct, mě to nedá prostě. A půjdu tím podřepu dopředu, ale když tak to schytám první. Vždycky, ale. Neznámý střelec neodhalen. Johnny Pitka, ale. Kde je kurva? Na jízdu. Poprdele vážně. My pomalu už se blíží konec tohoto dílu, já se pěnám kolik mám natočeno, ale už se to chýlí ke konci, už to bude dlouhý zase a my tady vylezeme na staniště, kde jsme byli ve 190, která se mi tak hrozně líbila. Tady snipera jsme nenašli, hledáme ho tady postupně, že by někam tady utekl. Ale... Se čumím kolem sebe a ne před sebe, ho prdele, ale. Ale už to nevypadá, že ho. Jsem na to Lehký mě. Asi ho nenajdeme, chlapce. Tak vlezeme nahoru, já jsem nahoru. A to si ty jsem mrtvý. Jak je to možný? Já jsem se chtěl pojít kolik doma natočil a umřel jsem. Ty vole, teď já jsem byl na schodech, vole. Máš zlomené nohy. Já jsem byl na schodech normálně. Máš zlomené nohy a boty taky. Ale zničené. Počkej, já jsem byl na schodech vevnitř, si vole. Zabili tě schody. Myslíš? Tak ti to řeknu, stopro. Tak mě prosím tě vyberu. Teď mi to přidáš do dalšího dílu, vole. To pomůže, to vyberu. Ty vole, no nepomůže to ničemu, vole. A jsem se tady chtěl ukončit, vole, no. Ty vole, no tak takhle? Já jsem, ty vole, se zastavil jsem se tam, ty vole, kdy vždycky...
koukám na staveniště, jako nebo hlídám schody. A oni mě zabijou schody, jako really, ty vole. Tak to je fakt crazy. To je opravdu. To je krásný ukončení. Asi čekám, že už jsem to někde viděl. Ty vole. Tak tohle neberu jako smrt, tohle to, ty vole. Mě to tu minule spadlo. To neberu jako smrt, vole, tohle to. Tak. Tak jo, takže já tady ukončuju tohle ten díl, to se nedá nic dělat, tohle to je DayZ a to se prostě stává. To je hra, kterou já mám rád a kterou hraju, tak to aspoň vidíte, jako opravdu se nic nestalo, já jsem se opravdu, jak jsem říkal, jsem se šel podívat, měl jsem nahráno nějakých 30 minut ve frapsech. Vrátím se zpátky, Pavel mrtvola, já říkal jsem mrtvej, no tak jako ty vole, co byste na to řekli. Nezbývá než poděkovat Bohemce, ale prostě je to Falfy, takže nebudeme se do prdele vole zlobit. Ne, pohoda. Já jsem na to zvyklý, tak nějak po těch všech smrtích a počítrech. Já tam asi nedoběhnu, Berezina. Nebo kde to jsem, kurva, nevadí. Co říct, já jsem chtěl takhle, nakonec jsem říkal o Pavlovi, o Kubovi minule, tak o Pavlovi co říct, přidal se k nám, nebo ke mně se zeleninářem. Následně se k ním ještě přidal potom Filip, ty všichni by měli být ve speciálech, pokud si najdeme společný čas, aby jsme si spolu zahráli, což já doufám, že jo. Takže vy určitě ještě s nima uvidíte další speciály. Pavel se stal jako takovým druhým kameramanem, zároveň mým zástupcem v našem klanu. Docela dost oni jsou samozřejmě mladší ročníky oproti nám, ale to, jak byli dřív takový... Já nevím, jak to správně říct, no, byli takový hrozně rychlí, vytěkaný a strašně se všichni tři zlepšili, prostě Filip neznal mapu a potom jsme hráli, já jsem vymyslel takový event a Filip to vyhrál, takže je vidět, že to má nějaký aspoň smysl a hrozně mě to těší, když se takhle někdo zlepší, je prostě to vidět, že ty lidi, je to takový, že jsem z toho chtěl přečet, ne, je to ale radost vidět, že asi to má nějaký trošku smysl to hraní. Hraní, že už se jakoby tak nesmyslně nevrhají třeba do nějakých akcí. Je pravda, že když nás je víc na TSku, tak pořád ještě hlavně zeleninář a Pavel strašný spam, jakoby, že omluvení, to je opravdu otřesný, ale oni to třeba ještě zlepší ty kluci, takže já ti děkuju, Pavle, za to, že ses k nám přidal, nebo ke mně teda, abych to řekl tak jako... Protože předtím jsem to byl já, teď už jsme to my, abych to teď řekl přesně, takže ti za to děkuju. Vám děkuju za sledování. Doufám, že jste si to užili, nebylo to špatný ještě na tu smrt mojí, která teda byla opravdu nepovedená. A vy se můžete těšit na další speciál s někým dalším z ČSR. Tak jo, ahoj!